Tam Tučňák. Dneska ještě Míšu, taky třetice, tady máme Davida, Ronda, Salto. Dneska trošku podpoříme Jirku. To je pro ně největší odměna, vidíme. Babi, já si hádám. Vidíme salto s vrutem, navázané ještě do kombinace. David, taky kombinace. Bude to nějaký skát a Tak jo, jenom aktuální informace tady. Krásný. Vojto, co tam máš dál pro nás? Ronda, krásně. 1, 2. David, tak pojďme na to. Krásný. Nevadí? Tak. Nechá si tam ještě další. Jo. Prosím tě. Wow, stupňů. Vojta taky. A přeskak. David, tak prostě s přehledem. Vojta na... Ale zvládne to. Pokračuje. Pro nás přichystali. 1, 2, 3, 4. Co na to Vojta? 1, 2, 3, 4, 5.